Sovětští konstruktéři vyvinuli nové letadlo TU-114. Kolektiv vedený akademikem Andrejem Nikolajevičem Tupolevem splnil úkol ke 40letí Velkého října. Vnitřní uspořádání letounu názorně demonstruje tento model. Máme tu přední salon pro 41 cestujícího. Toto je prostřední salon, slouží jako restaurace, je určený pro 48 cestujících. Dále bufet, hned vedle je trojmístné kupé, potom následují 4 ložnice. No a zde je zadní salon, určený pro 58 pasažérů. Je tu vestibul a místnost pro toalety. Ve spodním podlaží je umístěn zavazadlový prostor. Vedle tohoto prostoru je situována kuchyňka. Cestující nastupují na palubu po určených k tomu schůdkách. Oddělení pro bagáž má obsah kolem 75 kubických metrů. V turistické variantě daný typ letounu uveze 220 lidí. Srovnáme-li to, pak je třeba 8 spacích vozů pro přepravu stejného množství lidí po železnici. Letadlo je vybaveno 4 výkonnými motory, tak výkonnými, že v krajním případě stačí 2 funkční pro bezpečný let s plným zatížením. Letadlo snadno a hladce stoupá. Tupolev TU-114 létá v cestovní výšce 10 000 až 12 000 metrů. Jak se říká, letoun vystoupá nad jakékoliv počasí, dále následuje nerušený let. Teď jsme v kabině posádky. Nejnovější aeronavigační systém maximálně usnadňuje pilotáž letounu. Zajišťuje bezpečný provoz, stroje ve dne či v noci a také za jakýchkoliv meteorologických podmínek. Navigátor určuje trasu letadla, které dokáže konat až 12-hodinové přelety bez mezipřistání na linkách z Moskvy do Vladivostoku, Pekingu, Rangoonu či New Yorku. Mnoho zajímavého by se dalo říci o kabině pilotů. O přístrojích palubního navigátora, o hájemství palubního radisty, no ale to už přesahuje rámec našeho krátkého pohledu. Stroj letí na určené trase. Pojďme uskutečnit procházku po velkokapacitním stroji. Prostor pro cestující měří na dálku úchvatných 40 metrů. Je zde čistý vzduch, je zde teplo a pohodlně. Dvanáctihodinový let bez mezipřistání neunavuje cestující. Jelikož je to vše uspůsobeno pro příjemné a komfortní cestování. Pokud dostane cestující hlad, prosím, nechť stiskne tento knoflík. Na zavolání se dostaví palubní průvodčí a vyslechne si jakoukoliv objednávku či přání. Dobře vybavená kuchyňka během letu zásobuje cestující rozličnými teplými a studenými pokrmy. Pro spojení s bufetem je instalována zdviž. Bufet disponuje širokým sortimentem nápojů. Rozličné menu dokáže uspokojit libovolné chuťové nároky.
je možné dopřát si čaj či kávu. Jak vidíte, cestující se cítí jako doma. Pojďme dále do následujícího salonu, který má kompozici třímístného kupé. No a tohle už je jedno ze spacích kupé. Vejde se sem 6 cestujících. V noci tu jsou místa na spaní 3. Je to prakticky jako v běžném komfortním třílůžkovém kompartmentu spacího vozu. Popojdeme dále do třetího salonu. V opěradle každého sedadla je přenosný stoleček, který si každý cestující dokáže rozložit samostatně. Je také možnost dát si jídlo přímo na svém místě, aniž by se cestující musel přemístit do restaurační části. Nedivte se. Během letu je možné dát si i cigaretu. Výkonná ventilace rychle zbavuje salon cigaretového kouře. V každém salonu jsou police s literaturou. Pokud se cítí cestující unaven, stačí stisknout tlačítko a křeslo zaujme pozici komfortní pro odpočinek. Skvěle vybavené toalety jsou zde vždy teplá a studená voda. Konstruktéři letadla projevili zvláštní péči o pohodlí žen, když zvolili důmyslný systém rozmístění zrcadel, kteráž to, že nám umožní během letu dbát o svůj účes. V letadle je udržována obvyklá příjemná pokojová teplota. Svrchníky cestujících jsou proto přepravovány separé v prostorných šatnách. Prošli jsme se společně po základních prostorách salonu báječného Tupoleva 114. Dalo by se říct ještě mnoho dalšího o tomto tůčku, ale už to nestihneme, letoun bude brzy přistávat. Právě vytahuje podvozek. A už podrovnává na přistání. Všimněte si plynulého letu, jakým dosedá tento mnohatunový stroj. Aeroflot má k dispozici mimořádný letoun konstrukční kanceláře Andreje Tupoleva TU-114. Konstruktérům přejeme dalších úspěchů v jejich bohulibé práci.